Snem cestovatele a fotografa Jiřího Kolbaby je navštívit, poznat i pochopit vzdálené země, odlišné kultury a přátelské domorodce. Podporuje poznávání cizích tradic, ochranu fauny a flóry, organizuje četné exotické expedice a vozí ze vzdálených kultur bohatý obrazový materiál, o kterém dokáže vyprávět lidem jako nikdo jiný. Multifunkční centrum navštívil v pondělí 7. listopadu a hlineckému publiku přiblížil svou expedici na 6. kontinent. Během velice emotivní a inspirativní dia show se podělil o zážitky z výpravy na polské plachetnici Selma a Antarktida na fotografiích ožila při jeho poutavém vyprávění. Na Antarktidě se zvířata člověka nebojí. Také se nebojíte zvířat nebo máte přirozený respekt? Já se zvířat nebojím, protože mě v podstatě až na nějaké psy, když jsem běhal, žádné zvíře nenapadlo nikdy. Ale já zase nejezdím do takových extrémních oblastí. I když jsem v těch oblastech, tak třeba to fotím ta zvířata v klidu, ne, že by byly velice jako na lovu třeba, že by byla ta zvířata v té chvíli. Takže zvířat se nebojím a dokonce nedávno, teď před pár dny, jsem měl úplně fantastický zážitek právě se zvířaty, protože když mluvíme o Antarktidě, tak mluvíme o zvířatech, ale já jsem byl v teplé oblasti, byl jsem na severu Indie a jel jsem na slonu a fotil jsem nosorožce. A bylo to něco naprosto úžasného, protože na slonu se člověk cítí bezpečně a nosorožec na slona nezaútočí a já jsem v takovém nadhledu a bylo to prostě naprosto spalující. Ale Antarktida, ta je primárně o zvířatech skutečně. Zvířata se tam nebojí člověka, protože nemají v genetické paměti, že je vraždíme, že je zabijíme, neutíkají před námi. Jenom si uvědomíme, když přijdeme u nás do lesa, zvířata před náma utíkají. V Antarktidě to tak není. Já když se stiším, tak přijde tučňák a klove mě do nohavic a třeba mě rozváže tkaničky. A podobně ještě na Galapágách, to je druhé místo na světě, kde zvířata neutíkají tolik před člověkem, jak jsme tady od nás zvyklí. Na nesestříhaný rozhovor s cestovatelem Jiřím Kolbabou se můžete těšit již ve vysílání příštího týdne, kdy vám ho nabídneme v jednom z kaleidoskopů.